Pokud uvažujete o přidání druhé autobaterie do auta, které bude napájet například lednici a všechny ostatní spotřebiče, tak se vám bude hodit tohleto VSR relé, které umožní propojit startovací baterii s vaší dodatečně přidanou. Je to relé, které sepne při 12,8 V a začne poté dobíjení. A potom zase odpojí. Když se na to podíváme, to koupený na AliExpressu. K tomu je takováhle montážní sada Fastonu, šroubku. A co se týče toho relé, tak máme tady minusový vodič, to je jasný, to je minus. A potom tady máme dva póly. Ten červeně označený, ten přijde zapojit na startovací baterii. A tento, bez označení, ten přijde zapojit na přídavnou baterii. Potom tady máme dva vodiče, černý a červený. Červený vodič, když se přeruší a zapne se na spínačku, tak nám to sepne baterie až při zapnutí klíčku, jako dobíjení té druhé baterie. A černý vodič slouží nějakou indikační LED diodu. Můžeme se podívat na návod. A my si teďka vyzkoušíme, jak to vypadá při zapojení na laboratorní zdroj, jak to funguje a co to vůbec dělá. Takže jak jsme si řekli, na červený vodič připojíme autobaterii, v tomto případě laboratorní zdroj, a minusový vodič zapojíme na minus. Pro kontrolu si zapojíme multimetr. Zapojíme na výstup baterie, jakoby na baterii přídavnou, a zase minus. Pustíme to. Nyní máme 12,1 V. To znamená, že relé ještě nesepnulo a naše přídavná baterie se zatím nenabíjí. Musíme překonat mezní hodnotu 12,8 V. Takže přidáme. Nyní relé seplo a jde nám šťáva i do druhé baterie. To sepnutí a odepnutí má nějaké zpoždění. Vypadá to, že spíš 13,2. Kombinované napájení 13,3 V, otevírací napětí 12,8. 13,3, aha.
Takže při 12,8 to odepne a při 13,3 sepne. Odepne a 13,3 sepne. Nyní jsem rozpojil tento červený vodič, který má za úkol dát povel ke sepnutí relé. A doporučuje se pin označený jako J2 spojit se spínačkou vašeho automobilu. Jakmile sepnete klíček, tak dá pokyn k relé. To vyhodnotí, jestli má hlavní baterie dostatečné napětí. A poté může začít s nabíjením dodatečné baterie ve vašem automobilu. Černý vodič slouží k indikátoru k diodě, která je tady a můžete si ji dát například na polubku. Takže vyzkoušíme si. Spojím to kleštěma, ať vidíte. Funguje.